Představuje agregaci traktorů New Holland T7 250 s poloneseným pluhem Orion 180. Jedná se o sedmirazličný střižně jištěný pluh, rozestup těles 100 cm, jedná se o mechanicky stavitelný záběr pluhu. Tento pluh je vybaven orebními tělisy typu KV9, je zde kotoučové krojidlo. Tento pluh má hydraulické nastavování záběru první radlice. Na tomto pluhu můžete vidět zahrnovačky, neboli lince nad orebními tělesy. Lze tento pluh vybavit i před radličkami, možno na tento pluh naladit i hydraulické natáčení opěrného kola, což slouží k udržení pluhu při orbě po vrstevnici. Firma Opal Agri vyrábí pluh v několika modifikacích z hlediska orebních těles. Dnes jich máme v nabídce 6. Dokážeme naladit orební tělesa nebo nabídnout orební tělesa dle různorodých podmínek v různých částech naší republiky.